Tak já vás tu vítám na pravidelné přednášce z Game Devu. A dneska máme tady opět zajímavého hosta, Jakuba Špiříka z Ashborn Games. Jeho tvorbu si můžete vyzkoušet zrovna teď, protože jeho veledílo je zrovna na Steam Next Festu zadarmo demo. Určitě tomu dejte šanci. A já už nebudu déle mluvit, protože o mě to není, takže předávám slovo a děkuji. Tak děkuji za úvod. Jak už bylo řečeno, já jsem Kuba Špiřík, jsem ze studia Ashborn Games z Brna. A ještě samozřejmě to není jenom moje veledílo, to je veledílo celého studia Last Train Home, o kterém tady bude určitě i zmínka. Kdo jsem? Jsem lead UI designer právě v tom studiu Ashborn Games, který je vlastněno 100% vlastněno vydavatelstvím THQ Nordic. Předtím jsem pracoval v Bohemia Interactive a v game devu jsem něco přes 6 let. A jsem taky občasný přispěvatel do herního magazínu Level, ano, pořád vychází, a recenzuju deskovky na portál zestolu.cz. Taky jsem ředitel a grafik brněnského festivalu GamerPie, jsem i hudebník textař, moderuju herní kvízy a to by mohlo taky stačit. Jo, a ještě můžete za mě v Last Train Home hrát jako za Bartoloměje Kvapílka. Tohle je můj portrét. No, prosím vás, jako nenechte ho hnedka umřít. Jak jsem říkal, jsem z Ashborn Games, jsem taky vlastně jedním z hlavních autorů celého vizuálního stylu toho studia, celého toho brandu. Vlastně jsem autor té vizuální části. Vlastně první projekt Ashborn Games bylo dokončit takovou hůvrtelníkovou arkádu Comanche, možná znáte takovou jako, je to známá série staršího data. Úplná horká novinka je právě Last Train Home, který bude vycházet na konci listopadu a je na Steamu k dostání i demo, které je docela dlouhé, protože potom ta celá hra je dost dlouhá. Je to vlastně o československých legionářích v Rusku, kteří jeli po první světové válce z Moskvy do Vladivostoku a potom z Vladivostoku vlastně teprve potom do nově vzniklého Československa. Takže ta cesta je docela dlouhá. A ta hra je taky dlouhá. Předtím v Bohemia Interactive můj hlavní projekt byl Vigor, což je free-to-play střílečka postapokalyptická z Norska, kde jsem dělal vlastně taky UI jako grafiku, ale taky i marketingové materiály, takže i právě tady nějaký jako key arty, mapičky, i nějaký jako nasvícení scény, animačky, hromada ikonek, úprava nějakého jako fontu, takže Vigor má vlastní font. Jak jsem říkal, jaký arty, artworky, nebo dělání celého stánku, nebo návrh celého stánku na Gamescom 2019, kde všichni stáli 3hodinové fronty na free-to-play hru. My jsme jim říkali, že je to free-to-play, můžou si to doma zahrát zadarmo. Ne. A vlastně můj první takový velký komerční projekt, který byl vlastně pro to studio jako malý, byl Project Argo, což bylo vlastně taková jako arma a la Counter-Strike. Taky jsem si šáhnul na DayZ, kdy jsem vlastně dělal nějaké marketingové materiály a byl jsem součástí vlastně týmu, který redesignoval vlastně celý HUD, nebo jak se bude chovat a jak bude vypadat. Potom jsem vlastně nastoupil na Armu Reforger, ale tam jsem byl jenom na začátku, protože potom jsem vlastně přišel do Ashborn Games, kde mě řekli, hej, nechceš dělat na strategii o československých legionářích, a já opravdu jako miluju nějaký jako historický hry a historii, takže to nebylo pro mě těžké rozhodnutí. Jinak jsem jako grafický designer nebo ilustrátor, nebo jak tomu chcete jako říkat, to je jako jedno, a dělám i jako různé věci, i jako printový. Třeba pro Xzone jsem tam tady dělal herní deník, kde si můžete zapisovat své herní úspěchy nebo neúspěchy. Dělal jsem ponožky, navrhoval. Tady je právě jedna fotka právě z festivalu GamerPie. A dělám strašně moc věcí, včetně game jamu. Tady je to o středověké opatrovnici dětí, které musíte zahnat do postýlky, a nebo o démony posedlých kabelech, které se snaží do sebe zapojit. No, jeden se snaží zapojit, druhý nechce. A taky, jak jsem říkal, hudebník, malá reklama, podívejte se na Sukuba Ensemble, kde coverujeme různé herní hity a hrajeme i živě. Tak jo,
To je všechno o mně, abyste si jako nemysleli, že vám tady povídá jako někdo, kdo nikdy nic jako neudělal a všechno si jako cucá z prstu. Ale než začneme, já bych se chtěl zeptat, co jste vlastně jako vy. Takže, kdo hraje hry? Kdo nehraje hry? Super. Kdo je grafický designer nebo grafik? Nebo kdo se tak cítí? Super. Jakože, když jste udělali plakát nebo já nevím, nějaký leták nebo nějaký banner, jste už u mě grafický designer. Kdo je herní vývojář? Kdo dělá na nějaké hře? To znamená, že děláte na nějaké hře, už jste jako herní vývojáři. Super. Kdo tady je a vůbec neví, proč tady je? Super. To je jenom takový, abych vás třeba nenudil, protože mám tam takový jakože nějaký rychlý motivační začátek právě o UI ve hrách, no, o uživatelském rozhraní. Tak vlastně mě klidně můžete nějak šťouchnout, nebo prostě hej, nudíte nás, můžete to jako zrychlit, nebo něco takového. Nebo klidně se ptejte během přednášky, kdybych třeba právě jako říkal jako nějaké věci, kterým jako nerozumíte, budu říkat spoustu i třeba nějakých jako anglických termínů, který bohužel nemají v češtině nějaký jako rozumný překlad, tak když tak packu nahoru a říct, vysvětlete mě to, prosím. Tak jo, nějaký ten motivační začátek, jak jsem říkal, že vlastně grafický design a hry, co to tam jako vlastně dělá, jak to komunikuje, jaký můžeme použít různý druhý UI ve hrách, nějaký základy toho vizuálního stylu UI, kde sehnat vlastně nějakou jako inspiraci nebo kde si dělat research a ukážeme si i nějaký první krůčky. Já to budu vlastně ukazovat z praxe právě z toho Last Train Home a pak jako třešínka na dortu bude něco o feedbacku na vaši nebo moji práci, naši práci, kde budu říkat, jaký třeba jako zvládat nebo nezvládat. Tak jo, tohle má být GIF. Jo, super, jebe se to. Já mám strašně rád Cimmermany, takže uvidíte spoustu GIFíků s Cimmermanama. Hlavní je v grafickém designu i v tom UI nebo v jakýkoliv formě toho grafického designu je forma následuje funkci. To znamená, že první je to, aby to bylo funkční, aby se to dalo použít. Potom je to, že to bude jako krásný. Vždycky je jako lepší, když je to jako hnusný a dá se to, je to jako jasný a dá se to jako použít, než aby to bylo jako krásný, ale díky tomu byste třeba nenašli to tlačítko na obrazovce. Jak jsem říkal, nestačí, aby to bylo jako pěkný, ale spoiler alert, jako někdy třeba to stačí, aby to bylo jako pěkný. Záleží samozřejmě, jako jakou hru děláte. Já spíš budu tady jako povídat z té strany nějakých jako komerčních her. Neberu v potaz nějaké třeba jako umělečtější nebo experimentální hry, tam jsou vlastně nejsou pravidla. Grafický design máme milion nějakých jako pouček, nějakých jako vysvětlení, ale mně se třeba líbí tady tohle, že to je užité umění a slouží k vizuální komunikaci prostřednictvím typografie, ilustrace a fotografie. Tak vlastně, co máme jako ve hrách, že jo? My máme právě to uživatelské rozhraní, máme marketingové materiály, které se používají právě jako ke hrám a máme třeba taky rekvizity toho herního světa. Takže typografie, máte hromadu textu jako ve hrách, samozřejmě nějaký jako adventury, RPGčka, hromada zpracovávání nějakého jako textu, takže typografie je váš největší kámoš. Ilustrace, to můžete brát prostě ilustrace de facto jako ten základní pojem a fotografie můžete brát de facto jako vaši kameru v tom vašem herním světě. Fiktivní brandy jsou strašně často ve hrách a někdo je musí udělat. Někdo je ideálně musí udělat jako s tím, že dávají nějaký smysl, dávají smysl právě jako v tom světě. Třeba v CD Projektu pro Cyberpunk 2077 byl celý tým, jenom který dělal právě jako ten grafický design právě uvnitř toho světa. Infografika. Já jsem vlastně původně grafický designer z reklamky, kde jsem dělal nějaké jako letáky na stroje na balení sáčku. Bylo to něco příšerného, ale vlastně taky se tam dělá jako infografiky, jako jak se balí sáček prostě v rámci nějakého toho stroje. Ale je to vlastně jako úplně to stejné, když máte právě ve hrách
jako nějaký skill trees, technology trees, a nebo něco ukazujete, nějaký jako progres. Tady je nějaký jako nějaká infografika z fotobanky. Je to vlastně úplně to stejný. Děláte úplně to nebo děláte velice podobnou práci. Co je taky důležitý, titulkování. Je velice důležitý titulkování. A není to jenom o tom tam nějak jako nasázet text, ale právě je to o té typografii, aby se to dobře četlo, aby to mělo jako dostatečný kontrast. Do toho ještě vstupuje ve hrách lokalizace. To znamená, že každý jazyk je jako jinak dlouhý. To znamená, že budete nenávidět němčinu, španělštinu a tady tyhle jazyky, které jsou hodně ukecaný, a speciálně němčina, která má asi takovýhle slova. Jak jsem říkal, ty marketingové materiály, tak to jsou vlastně jako plakáty. To, co vidíte ve storech, na Steamu, na Gogu, na PlayStationu, a to se vlastně docela často řídí i prostě nějakými stereotypy, které vidíte na nějakých jako filmových plakátech, hlavně těch jakoby západních nebo takových těch jako bombastických, epických. Krásně je to třeba jako vidět, že kdyby já nevím, vaše babička nevěděla, že vyšla hra Jedi Fallen Order, tak by možná jako si nevšimla, že prostě tohle tam napravuje plakát jako na hru. Je to vlastně úplně ta stejná kompozice, úplně ten stejný feel, protože to Star Wars. Možná si říkáte, že právě jako dělat to UI jako do hry je prostě jenom nakreslit pár pozadíček, pár tlačítek. Možná si to neříkáte, ale možná byste se divili, kolik lidí si to právě představuje. Jak je to lehký, ale není. Teďka vám ukážu vlastně nějaký jako základní rozdělení toho UI, jak se dá zpracovávat, jak se dá vnímat hnedka de facto jako od nějakého začátku, kdy jste úplně na začátku vývoje, je nějaká jako koncept fáze a bavíte se s creative directorem, s hlavním programátorem, s art directorem, jak vlastně to UI bude vypadat. První je diegetický UI, nebo diegetic UI. To znamená, že to je součást herní scény, součást herního světa. To znamená, že vaše postava to UI opravdu před sebou vidí. Je to prostě nějaká mapa, kterou opravdu ta osoba nebo právě ta postava drží v ruce. Nebo je to nějaké jako sci-fi, kde třeba jako v Dead Space to je součástí toho obleku, kdy si ten hlavní hrdina právě jako vyvolá nějaké to UI. Nediegetické UI, to je třeba případ právě jako Last Train Home nebo třeba hodně jako u Ubisoftí her, které jsou známí toho, že tam toho UI mají jako docela jako hodně. Na druhou stranu si to můžete jako i vypnout. Ale prostě je to něco, co není součást toho herního světa, co nedává smysl těm postavám vevnitř té hry. Oni to UI ani jako nevidí. Potom je prostorový UI, spatial UI. To je vlastně součástí scény, je to v 3D prostoru. Není to součást toho herního světa, ty postavy to nevidí, ale jsou to takové právě jako berličky pro toho hráče. Úplně super příklad jsou právě jako strategie, nějaké jako šipky v prostoru, nebo tady v Mafii ve Trojce a v remakeu jedničky, tak jsou vlastně tam nějaké jako cedule, které vám říkají, kam jako jet jako rovno, ale ten Tommy Angelo tam prostě nevidí v rámci toho narrativu, že je tam nějaká jako značka, která mu říká jeď rovně. A ještě jedno takový jako zajímavý, tomu se říká meta UI, kde to není součást jako scény, je to, že nějaký jako 2D overlay na kameře, ale dává to smysl právě v tom herním světě. Nějak to vnímají ty herní postavy. Krásný příklad je právě jakože nějaká jako krev, kterou uvidíte, když vás někdo jako střelí. Jako většinou, když vás někdo střelí, tak nevidíte právě jako přes vaše oči jako krev, ale je to právě nějaká jakoby abstrakce, která je spojená právě s tím herním světem a pomáhá nějak jako komunikovat tomu hráči, že je zraněný nebo má nějakou nemoc nebo je od špíny a tak dále. Příklad diegetického UI, třeba Fallout 3, kdy máte všechny meníčka
všechny inventáře právě v tom Pip-Boy. Je to strašně super, ale zase může někoho štvát, že prostě když vyvoláte jako nějaký menu, tak se odehraje prostě animace, kde ta hlavní postava, nebo ta vaše postava vezme ruku a trvá to 200 let, než prostě si ji dá před ten obličej. Ale zase to víc vtáhne toho hráče do toho světa. Kor, když je to právě jako nějaké RPGčko. Nebo kde to využili úplně krásně, tak právě ve hře LA Noire, kdy většinu UI právě je nějaký jako notýsek toho hlavního detektiva. Úplně něco jiného, to nediegetické UI, úplně jako krásný, úžasný. Je to takový, jakože můj jedno z těch oblíbených UI grafik, tak je vlastně jako Destiny 2, kde na první pohled si jako myslíte, že je to jako strašně čistý a minimalistický, ale za chvilku si ukážeme, že tomu tak není. Ale vlastně není to součást jako herního světa, je to naprosto prostě jako všechno umělý. Nehraje si to prostě jako na nic. Zase jako opačný extrém, kdy Hellblade: Senua's Sacrifice vůbec žádný skoro UI vlastně jako neměla. Jediný, co tam vlastně jako máte, že nějaká ta nákaza prorůstá pravou ruku právě jako té Senui a to vlastně značí, kolik životů jako ještě má. Nebo tam svítí nějaký ten symbol tady vlastně na jejím pravém stehně, kdy se nabíjí nějaká speciální schopnost, nebo právě maximálně jsou nějaké jako symboly nebo nějaké runy jako spatial UI v tom světě, ale nějak nic jiného vlastně tam jako není a nic vás neruší právě od toho herního zážitku. Zase na druhé straně, Hellblade: Senua's Sacrifice, co tam vlastně jako potřebujete vědět? Jste mrtví, nejste mrtví? To, že na vás jako někdo útočí, to vidíte prostě z té animace prostě toho nepřítele a to je de facto jako všechno. Na druhou stranu právě jakože speciálně nějaké management hry, strategie, tak právě využívají hodně toho nediegetického UI a toho spatial UI právě ve scéně, kde musí tomu hráči prostě vysvětlit a jako každý ten herní aspekt a hlavně ho musí informovat o každé důležité události a vlastně vysvětlovat vlastně všechny ty herní mechaniky a herní události, co se v tom světě dějí. To vlastně bylo i úplně to stejné v Last Train Home, kde je tam nějaká jako management část a real-time strategie. A takže v té management části jsme museli pořád tomu hráči jako ukazovat, kolik lidí má hlad, kolika lidem je jako zima, kolik lidí se jako fláká, jestli třeba ve vagónu, kde se jako vaří, tak se taky jako někdo nefláká, nebo jestli tam vlastně jako něco tvoří, něco tam vaří, jestli pracují, jestli máme dostatek místa v inventáři a tak dále a tak dále a tak dále. Je toho tam právě jako hromada a toho hráče můžete lehce zahltit a hledání toho balancu je vlastně vaše nejdůležitější společně nějakým jako UX designérem, což já jsem byl vlastně jako v jedné osobě, že já jsem se staral jako o ten user experience i o ten UI art společně s mou kolegyní. A vlastně je to takový jako jeden velký balanc o hráčovou pozornost. Úplně zajímavý příklad jsou vlastně digitální karetní hry, kde vlastně je to všechno jedno velký uživatelský rozhraní. Kromě tady třeba v Gwentu, kromě těch vojevůdců, kteří tam jsou jako nějaký jako vizuální pozlátko, ale vlastně všechno to ostatní je uživatelský rozhraní. A nedovede se to pořádně ani jako zařadit mezi právě tady ty druhy, který jsem vyjmenoval. Jako můžeme se o tom hádat, ale to je tak jediný, co můžeme dělat. A nebo zase jeden další krásný extrém. Jak jsem říkal, ty umělečtější hry nebo umělecké hry, to UI třeba nepotřebují, protože Gris skoro žádný zase UI nemá, protože jediná mechanika, která tam je skákání de facto.
a pohyb. Takže k tomu moc nepotřebujete ani jako UI. Tak jo. Něco o tom vizuálním stylu, nebo co to vlastně je. A já se vás možná zeptám, co si myslíte, že dělá v takovém herním studiu art director. Bojíte se mě? Ruka nahoře? Super, děkuji. Aspoň někdo. Art director má vlastně pod sebou celou vizuální stránku hry, což znamená jak tu scénu, tak třeba i tu jako UI grafiku a vlastně stará se o to, aby všechno mezi sebou komunikovalo, aby to všechno do sebe zapadalo a mělo to jako smysl. De facto se stará o ten hlavní vizuální ksicht té hry. Někdy třeba art director se stará i třeba o hudbu a tak, ale to zase záleží jako na studiu a to nás vlastně jako tak nezajímá. Ale potom je tady nějaký jako ten grafický designer nebo UI artist, nebo jak mu chcete jako říkat, a který právě spolupracuje s tím art directorem a ptá se ho vlastně, jak ta hra bude jako vypadat, nebo jak si to právě jako představuje, co tam jako bude, nebo jakou má třeba i jako představu jako o tom UI. Takže vlastně nikdy ten UI artist, pokud jste jako v nějakým větším studiu, nikdy by neměl jako dostat úkol. No a teďko to nějak udělej. Dobře. Ne. Je to vlastně jak ten art direction, tak ten vizuální styl je to vlastně jako nějaký umění, což znamená, že to může být jako subjektivní, takže cokoliv jako tady řeknu, může být použito proti mně a můžete mě napadnout, prosím jenom slovně. A můžete si klidně jako se mnou hádat, že to třeba jako tak není, nebo že to tak jako nefunguje. Ale většinou jako to, je to tak, že nikomu se, nebo všem se nikdy nezavděčíte. To se s tím smiřte, pokud jste ještě tak neučinili. A jak jsem říkal, určitě by měl ten UI vizuální styl nějak komunikovat s tou hrou, s tím herním světem. To znamená, jste v jeskyni celou dobu, jste v zasněžené krajině, jste ve vesmíru, jste u babičky doma na výletě, nebo cokoliv, co si jenom dokážete prostě představit. A musí mít hlavně i jako funkční smysl, to znamená, že musí dobře, pořád musí mít nějaký jako dobrý kontrast, musí se dobře číst, musí být i jako de facto jako nějak jako obrazově čitelný. A vlastně jak toho docílit? Docílíte tím správnou typografií, aby se to jako dobře četlo, nějakou barevnou paletou, jako u normálního jednotného vizuálního stylu, který si můžete představit v jakýmkoliv odvětví toho grafického designu. Nějaká ikonografie, protože ikonky jsou strašně důležitý, protože většinou dokážete ikonkou vyjádřit něco, co by bylo třeba jako strašně jako slovně dlouhý, aneb jeden obrázek za 1000 slov. Samozřejmě dobrá kompozice, plochy, ale samozřejmě o těch jednotlivých věcech nebudu tady jako mluvit, protože to bychom tady byli do konce roku. Jak jsem říkal, tady tenhle vizuální styl, tady celý ten balík je hlavně na začátku vytvářen ve spolupráci s nějakým art directorem nebo creative directorem nebo game directorem. Samozřejmě oni mají právě jakože nějaké ty vize, jak herní, tak třeba i vizuální. A co se třeba jako dost lidí neuvědomuje, ani třeba jako v tom průmyslu, že ten UI vizuální styl je i součástí nějakého brandu nebo vizuální identity celé té hry. A vlastně je to velice jednoduché to použít i vlastně do těch marketingových materiálů. Je to právě jako velice na snadě, že prostě když děláte web, tak prostě vezmete asety jako z té hry a podle jako těch pravidel, které jste si nastavili právě pro ten vizuální styl, tak uděláte právě i ten web design. Tak jo, vizuální styl UI kdysi. Samozřejmě bylo hromada průkopníků, protože tenkrát prostě neměli tolik ani jako nějakého jako přímého feedbacku, protože tenkrát
internet jako tak jako nejel a pořád se ta disciplína UX nebo jako UI pořád byla v plenkách, nebo pořád ještě je. Většinou ani nevíme, co děláme, ale lepší se to. Ale právě tady vidíte StarCraft, kde právě to UI je strašně jakoby busy, je strašně jako detailní. Vidíte tam hromadu nějakých jako metalických prvků, který vůbec nepotřebujete. Jo. Jestli vidíte tady jako vpravo dole, tady to detailní kovové cosi, tak to je úplně jako zbytečný a zbytečně vám to jako bere nějakou třeba pozornost nebo nějaké to místo, které byste mohli použít právě pro nějakou jinou grafiku nebo třeba pro tu herní scénu. To asi něco úplně jiného z českých luhů a hájů, Hidden and Dangerous. Tady velice dobře se chtěli přiblížit nějakým jakoby armádním dokumentům, kde ty dokumenty jsou opravdu jako prostě takové na tom žlutým recyklovaném papíře, takový jako velice strohý, ale zase neměli takový třeba jako cit pro typografii, vzali ten nejvíc jako nejobyčejnější jako font. To samozřejmě jakože nechci jako hejtovat samozřejmě Hidden and Dangerous, ale právě oni byli ti průkopníci, kteří nám jako dovolili de facto jako zkoumat a učit se de facto jako z nějakých jejich jako chyb. Tady forma následuje funkci, akorát že vůbec, a protože tohle má být jako nějaký skill tree pro prvního zaklínače. Jako spíš, co vám jako vezme tu pozornost, je tady to červené jako cosi, než tady ty jednotlivé ikonky vlastně těch skillů. To je právě jako špatně, takhle by to jako nemělo být. Ale zase první zaklínač, když si vezmete prvního a třetího zaklínače, poučili se? Poučili se. Tohle jako naprostej hell, kdy, co doporučuji, tak nikdy nedávejte možnost hráči si upravovat svoje UI. Samozřejmě dejte jim třeba, chcete to vlevo nebo jako vpravo, pokud máte jako dost času. Ale jako přidávat tam jako různé panílky a tak, jakože tady vidíte ve World of Warcraft, že tam si ještě přidávali jako různé addony a mody a de facto už nehráli jako nějakou tu scénu nebo tu hru, ale de facto jenom hráli tu UI. Což, jestli to někoho baví, je to úplně v pohodě. To je zase každýho věc. Trošku poskočíme dopředu, tohle je ANO 1800, kde už vidíte, že je to strašně takový jako hodně čistější oproti tomu třeba Hidden and Dangerous, kde je to taky jako trošku takový jako papírový, nažloutlý. Ale vidíte, že třeba jako ten font je víc takový jako honosnější, že je tam hodně jako nějakého jako dekorování, hodně nějakých jako malých detailů, tady vidíte jako třeba v pozadí, že je tam jako nějaká scéna a tak dále a tak dále. Tohle je Warframe, kde zase sci-fi, nějaká zase jako čistota. Odkaz třeba jakože na nějaký právě nějaký klasický jako sci-fi filmy, kde vidíte spíš nějakou jako geometrii a žádné jako nějaké cukrblíky ve formě ornamentu nebo něco takového. Další super UI, co mám strašně jako rád, je v posledních dílech Assassin's Creed, kde je jako naprosto prostě všechno jasné, je to krásně rozvržené, úplně jako geniální kompozice, ale vlastně je tam právě spousta nějakých jako drobnějších detailů, které vlastně dodá tomu UI právě jakože nějakou jako tu šťávu. Ale právě ta šťáva je až v nějakým jako třetím, čtvrtým, pátým plánu. Ten první plán je právě jako ta funkčnost. Nebo úplně jako něco jiného, když si řeknete třeba, jako, že chcete udělat takovou vikingskou hru, jo, naplácáme tam spoustu jako ornamentů a run a já nevím, jako kamene a prostě spoustu jakoby nějakého kovu a tak. Třeba v Norgardu si to neřekl jako vůbec, ale vlastně ty ornamenty tam jako najdete, ale jsou velmi, velmi jako minimální, když se tady kouknete třeba jako do těch rohů. Tak jako jsou tam, ale u nich hraje právě jako prim i jako tím, že je to jako víc stylizovanější a víc se to k tomu hodí, tak právě jako ta čistota a funkčnost. Hitman je to nějaký jako špion, můžou si brát jako inspiraci právě z nějakých map, nějakých jako podlaží nebo pozemkových plánů, nebo nějakých jako UI, nebo uživatelských rozhraní, nějakých sledovacích kamer a tak dále a tak dále. Zase jako další extrém, tak jsou hry od Paradoxu, kde vlastně to jsou ty jako 4X strategie, kde to je opravdu jako vyšší dívčí dělat jako to UI, abyste tam měli opravdu
všechno, co jako potřebujete vědět, abyste to dostali jako prostě tu informaci co nejrychleji. Většinou jako je to tak, že prostě to nemůže hrát jako každej, ale oni už mají prostě jako svoji komunitu, už oni mají jako svou cílovou skupinu a na to si můžou soustředit. To je jakože to nejkrásnější, co vlastně se vám jako může stát jako při toho navrhování, to jako toho UI. Mít nějakou opravdu jako cílovou skupinu. Když děláte třeba jako Call of Duty, tak cílová skupina všichni. Co děláte Fortnite, cílová skupina všichni. To je to nejhorší. Protože vždycky na vás bude jako prostě jako někdo naštvaný a potom uvidíte jako na Steamu v komentářích, že ošklivý věci tam najdete. Nebo zase, jak jsem říkal, ty historické hry, kde Red Dead Redemption 2 není přímo jako historická, je to spíš jako nějaký jako historický román, ale můžete se odpíchnout právě od nějaké stylizace té doby nebo prostě nějaké té obrazotvornosti a inspirace právě jako tou dobou. Další historická hra, krásně jako Kingdom Come, kde už to zase třeba jako trošku přehnali s tím jako dekorováním, zase jako já to chápu, že středověk a rytíři a tak, jako hodí se to k tomu, a zase jako na druhou stranu vlastně jako všechny ty klenby, jako potřebujete to tam, jako, že, když se kouknete jako úplně jako nahoru, jako na jednu stranu mě se to jako líbí, na druhou stranu jako funkčnostně nejsem si jist, jestli to tam je vůbec jako potřeba. Na druhou stranu třeba jako v pozadí jako by ty gobelíny nebo ta jemná textura, to je přesně to, co vlastně dělá i tu krásnou jako šťávu, která je i funkční. Nebo třeba právě se dostáváme ke strategiím, jak jsem říkal, tak toho UI je tam taky jako hromada, kdy musíte zobrazit hromadu věcí o hromadě jednotek, nejlíp, kdy každá jednotka má svůj inventář a tak dále a tak dále. Nebo třeba Baldur's Gate 3, kde udělali opravdu jako husarský kousek, kdy opravdu to UI hodně překopali na konzole. Což zase převod PC hry na konzole, to je... pokud s tím nepočítáte hnedka od začátku, tak to hodně bolí a de facto někdy musíte začít úplně jako od začátku. A myslím, že zrovna jako Larian Studios, tak když jsem hrál jako tu konzolovou verzi Baldur's Gate 3, tak to bylo hodně cítit, že vzali tu PC verzi, kterou jako piplali, já nevím, ty 3 roky, dali jako prostě nějak jako na konzoli, zkusili to na to nějak jako naplácat a řekli si vyhodit znova. A nebo další možnost je jít úplně nějakým jako minimalismem. V posledních dílech známá série jako Battlefield, kdy vlastně jejich UI vypadá trošku jako nějaká minimalistická hipster webdesignová věc. Tak je to možnost, jak jít. Nebo úplně zase jako na druhou stranu. Já mám strašně rád zase jako ten UI styl v sérii Dishonored, protože tam porušují všechny poučky. Nedávejte prostě jako do nějakého média víc než jako 2 fonty. Ne, prostě oni tam mají asi jako 8 nebo jako 10 různých řezy. Prostě flákají tam různý právě formy jako nějakých jako cákanců nebo právě jako nějakých geometrických tvarů a tak dále a tak dále. Takže ta hra nebo jako i to UI strašně krásně jako vyjadřuje i tu jako atmosféru té hry, která je trošku jako prostě psycho a temná. Díky tomu nějaké tomu nadpřirozenému outsiderovi, nějakému tomu bohovi nebo té entitě. Tady tohle zase je velká jakoby nějaká jako zodpovědnost nebo velká challenge. Tady je takhle takový hodně expresivní a eklektický styl jako udržet na úzdě, aby zůstal čitelný. Na druhé straně můžete být jako From Software, kteří prostě mají všechny hry úplně jako stejný UI a jenom vyměňují de facto jako barvy a ikonky. Mají zase, jak jsem říkal, mají svou cílovku, proč by to měnili. A zase, jak jsem říkal, uděláme jako vikingskou hru, zase jako trošku jako jiné pojetí, kdy je to tady trošku jakože trošku víc jako nějak jako dekorované. Ale vlastně ten vikingský styl hlavně vnímáte skrz právě jako nějaké jako ikonky, ale spíš to UI nechává hrát právě jako tu scénu, kde je de facto hlavní
hlavní ta atmosféra té, řekněme, severskosti. Když teda dostanete, když se pobavíte s tím art directorem, creative directorem, jak by si to třeba jako představoval jako tu UI, nebo vám je představen ten celý ten herní svět, jak bude vypadat skrz nějaký koncept arty, nebo právě jakož nějaký reference, ať už jsou to jako filmy, hry, obrazy, cokoliv, tak vám dám pár tipů, kde můžete hledat inspiraci. Hlavně, koukejte se kolem sebe, to je to jako to nejjednodušší, ale zároveň to nejdůležitější. Inspirujte se fakt všude kolem sebe, kde prostě jdete jenom jako po chodníku a všimnete si zajímavý jako praskliny na právě jakože na nějakým betonu nebo něco takového. Hrajte hry, prosím vás, hrajte hry, protože co nejhoršího můžete jako udělat, vymýšlet znovu kolo. Samozřejmě, pokud chcete dělat jako umělecké hry a je to jako nějaký jako váš koncept, do toho nehrajte hry třeba jako 10 let a pak udělíte jako nějakou hru a pak se budete divit, že už tady tenhle typ hry už někdo udělal jako před váma. Ale vždycky je jako dobrý se kouknout na ty hry podobného žánru, podobného zasazení a tak dále. Sledujte filmy, seriály, to je taky jako super, protože tam i ve všech těch filmech, seriálech je taky jako ten grafický design nebo to uživatelský rozhraní nějaký. Čtěte knížky, kde prostě můžete i o tom jako číst, jak se něco jako ovládá, nebo může vás to jako nějak jako inspirovat, někam jít. Běžte do galerie, běžte do přírody, jak jsem říkal. Nemusí to být jako prasklina zrovna jako v betonu, může to být nějaký jako rozbitý strom nebo něco takového. O tom by vám mohlo třeba vyprávět i Kuba Dvorský z Amanity. Zase, tohle říkám dopředu, tohle hlavně platí, pokud chcete dělat jako nějaký jako komerční hry nebo nějaký komerčnější projekty. Respektujte prosím stereotypy žánru. Je jako to nejhorší, když děláte sci-fi hru o tom, kde letíte nějakou high-tech jako lodí, ale na té high-tech lodi bude to jakože, představte si Star Trek, úplně jakože něco jako minimalistického, a to UI bude mít strašně moc jako ornamentů, strašně moc prostě jako nějaký jako gradientů jako barev. Nebude se to tam jako hodit. Fakt se jako koukněte, když budete dělat jako fantasy, nebo high fantasy, typu jakože takové to Tolkienovské, běžte se podívat, jakože, co tam vlastně jako dělal jako Tolkien. Koukněte se na Dungeons and Dragons. Když budete lítat v lodi, podívejte se na Star Trek, podívejte se na Aliena. Nebo se koukněte právě i na nějaké jako podobné hry, jak to řeší, co vlastně to dělají jako ty stereotypy. Zase, jak jsem říkal, může to být jako sci-fi hra, ale když prostě v tom světě je to nějaký jako retrofuturismus a je tam jako art deco, krásný příklad je jako Prey, tak samozřejmě to art deco potom můžete trošku použít i jako v tom UI, ale zase jakože ne moc, protože potom by to zase jako nebylo to sci-fi. Jak jsem říkal, filmy nebo třeba i právě jako komiksy, když budete dělat jako steampunk, tak jak vypadá jako prostě steampunk, hrozně moc jako nějakých malých hodinových strojků nebo ozubených koleček, hodně ornamentů. Nebo právě, jak jsem říkal, koukněte se na Aliena, když budete vybírat třeba jako font, tak se koukněte na nějaké záznamy jako deníků nebo něco takového. Tohle třeba vypadá jako nějaký dopravní značky, ale ve skutečnosti je to nějaký jako vizuální informační systém právě z prvního Aliena, kde krásně takhle jako zpracovali vlastně ten vizuální informační systém uvnitř nějaké jako lodě. A je tam krásně jako vidět nějaký jako ten retrofuturismus jako skrz tu barevnou paletu i vlastně jako to zpracování. Typeset in the Future velmi doporučuji, super stránka, kde jsou právě jako rozebraný právě nějaký ty klasický filmy a grafický design nebo i typografie v nich. Všimněte si detailu. Destiny 2, už je to tady. Řeknete si na první pohled, jo, tak to tam plásli dozadu jako nějaký gradient nebo něco rozblurovali. A jinak je to prostě všechno krásně jako geometrický. Nic tam jako není složitýho. Ale když se kouknete blíž, ještě blíž, tak tady vidíte prostě nějaký právě jako ornament, jako nějakou jako velkou ikonu. Vidíte tady prostě nějaký jako šum, nějaký jako hvězdy. A je to právě nějaký ten šestý, sedmý plán, ale právě to tvoří nějakou tu
hezkou šťávu pro to UI a není to jenom jedna jednolitá plocha, která na displeji, když budete mít třeba jako úplně jako černou obrazovku, tak nepůsobí dobře a působí tak trošku jako stísněně, nebo když budete mít úplně bílou obrazovku. Jak jsem říkal, foťte si jako cokoliv. Tohle jsou prostě moje fotky jako z mobilu, když prostě jako kde jsem jako kdekoliv. To právo vůbec jako už nevím, co to je. Praskliny, různé textury. A já jsem vlastně i vedl takový jakože jeden introkurs do nějaké jako 2D grafiky a vlastně jsem tam měl právě nějaké povídání o tom grafickém designu a právě o nějakém jako tom UI artu a zpracování tady těch inspirací. A co mi studenti docela jako často dělali, tak prostě vzali jako prostě všechny ty inspirace a začali je plácat jako prostě jako přes sebe. Ale teďka si jako představte, že tady na tohle se bude dávat prostě jako hromada textu, nějaký jako další vysvětlující obrázky, ikony. To je prostě jako strašný, tohle je jako strašně jako složitý a jako strašně busy. Vůbec. Ne, takhle ne. Teďka vás jako oslepím, mimochodem nedělejte velký bílý plochy, protože potom vás budou chtít jako zastřelit ti lidi s velkýma televizema, kdy to budou hrát třeba někdy jako o půlnoci, zmáčknete jako option, co najednou vás to jako oslepí. Zdravím Detroit Become Human nebo Sifu a tady tyhle hry. Ale vlastně to zpracování, právě jakože třeba jako nějakého toho bordelu, právě tohle jako zpracovaný z těch obrázků, které jste jako viděli, tak právě fakt jakože je nějaký jako ten jemný jako noise, nějaký jemný praskliny a už tam máte, když si dáte do Google heslo grunge texture nebo něco takového, nebo dirt texture, tak vám to vyhodí prostě hromadu takovýchhle. Jako můžete si to samozřejmě jako stáhnout, ale vždycky je to jako i tady tyhle prkotiny jsou vždycky jako lepší, když je to třeba jako od vás. Je to tam kousek jako vás a kousek té originality. Tohle je inverzní, já jsem tam radši dal obě verze. Jo, ale je to pěkně docela vidět. Jo, ale tady už si prostě dovedete představit nějaký jako text. Nějakou prostě už jako nějakou víc busy informační grafiku na takovýmhle pozadí. Nebo se můžete podívat právě jako na to pozadí, který používám já na svou prezentaci. Tohle je vlastně jako já jsem dělal právě nějaký obecný slidy pro Last Train Home, právě jakože pro ten vývojový tým. Když něco prezentovali třeba vydavateli. Je to jako docela jako hodně busy, ale je to právě zase nějakým tom bátým jako pátým, šestým plánu. A je to takový jakože hezký jako rozkopnutí nějaké té šedí nebo jako celistvosti. Tady zase dvě nějaký pozadíčka právě jako z Last Train Home, kde tady to není vidět, ale mám lepší slides z vyšší jako brightness, kdy vlastně jsem chtěl dávat právě jakože nějaký ty šestý, sedmý plány právě jako do těch jako pozadíček, kdy vlevo jsem si jako říkal, jo, to je jako super, ale pořád je tam prostě jako velká nějaká jako šedá masa. My tam moc jako schválně nepoužíváme černou, což vysvětlím za chvíli. Ale chci to prostě jako nějak jako rozbít a tak jsem tam právě dával hromadu dalšího prostě nějakého jako bordelu. Strašně krásný jsou třeba jako na použití mapy, což právě jako ty legionářské mapy, je jich prostě jako hromada, ať už jsou to mapy nějakých jako bojů nebo právě té cesty z Moskvy nebo ze západu Ruska do Vladivostoku. Jo, tady je nějaký jako i detail, že tam můžete trošku jako vidět prosvítání jako té mapy. Jak už jsem říkal, tak ještě jednou a pořádně, nastudujte si ten herní svět, prokecněte pořádně toho art direktora, koukněte se na koncept arty, koukněte se prostě na ty hlavní reference. Zodpovědte si ty nějaký ty nejdůležitější kritické otázky, což znamená, že budete v jeskyni, to znamená, že prostě většinou ta scéna bude nějaká ponurá, nebo je tam sníh. To znamená, že prostě ta scéna bude povětšinou jako strašně bílá. Nebo budete lítat v oblacích, to znamená jako to stejné, jakože prostě strašně světlá scéna.
Mění se tam den a noc, což znamená, že prostě tam bude obojí. Nebo budete pořád jenom v nějaké jako prostě budově. Jak často se budete dívat třeba jako na oblohu, když budete dělat UI pro další Assassin's Creed třeba. Jaká je třeba paleta hry barevná? Jestli tam je třeba jako nějaká jako stylizace, nebo v jakém kontinentu, nebo v jakém vlastně pásmu se to bude odehrávat. Jestli to bude na podzim, jestli to bude v létě, jaký tam bude jako světlo. A tak dále, a tak dále. Ono se to samozřejmě jako vždycky jako mění, ale tohle je jakože nějaký ten startovní point. Krásný příklad je kontrol, který se po většinu času odehrává právě jako v nějaké budově a kde si mohli právě jako dovolit nemít právě jako v tom hadu žádné jako by pozadíčka, nebo mají tam jenom jako nějaké jako lehké stíny, protože po většinu času tam neuvidíte žádný prostě velký světlý jako body nebo světlý bílý body, přes který to jako nebudete vidět. A když se kouknete vlastně vlevo dole na ten helpar, tak je to jako krásně jako udělaný, že právě vzali v potaz tu barevnou paletu hry, která je prostě po většinu času nějaká jako hrozně jako šedá, a nebo právě tam jsou jakože velký jako červený koberce, nebo právě jakože nějaký velký červený jako schránky, nebo prostě nějaký potrubí a tak dále. Tak i když prostě ty životy nebo ten health se normálně zobrazuje jako červená, tak právě jako díky tomu, že si analyzovali, jo, ale máme tady jako hromadu červených věcí, tak by to mohlo jako splývat, tak prostě udělali tu, de facto vzali nějakou inverzní barvu nebo nějakou blízkou té inverzní barvě. A nebo v Battlefieldu 5 se zapomněli, že budou mít nějaký sněžný level a tak tam dali jako takovýhle titulky. A jestli jste si všimli tam toho textu nahoře, to Recon Occupation Stronger Points, tak jste dobří. Takže pozor na to. Co je dobrý, vždycky si udělat jakože nějaký jako moodboardy, který používáte jako prostě i když rekonstruujete svůj pokojíček, nebo já nevím, děláte právě že nějaký jako vizuální styl nebo nějaký jako projekt, tak úplně to stejný dělejte to prosím i jako pro právě ten vizuální styl toho UI. Děláte něco jako Matrix, tak prostě zelená, nějaký cyberpunk a tak dále. Děláte něco retro, tak koukejte se prostě, jak vypadá jako retro dneska, nebo jak ta současná kultura vnímá jako retro. Nebo co jsou jako super, tak na nějaký právě inspirace nějakých těch stereotypů, tak je hromada nějakých jako UI art packů na různých jako fotobankách, tak je fajn se tam třeba jakože nějak jako lehce inspirovat. Ono se to jako hodně často jako opakuje. Jsou to de facto jako stereotypy, ale je to fajn se třeba jakože od něčeho odskočit. Takže máte technicky zaměřenou hru. Dívejte se prostě na displeje třeba tiskárny nebo vaší ledničky, pokud má displej. Na ovládací panely, třeba na vašem sporáku, na vaší pračce. Na technické výkresy, super jsou právě jako technické výkresy, právě jakože takový ty blueprinty nějakých těch budov a tak dále. Máte nějakou depresivnější hru, vážnější hru, můžete tam dát právě jako tu špínu, praskliny, šmouhy, nebo fantasy hru. Zase koukejte se prostě, jaká se tam používá jako architektura. Můžete tam použít zase jako papír, nějaký jako honosnější serifový fonty a tak dále, a tak dále. Jak jsem říkal, uživatelský rozhraní z reálného světa. Takže jako pokud děláte, to vám potom třeba jako ukážu i de facto jako v Last Train Home, kde je vlastně jako ručička té rychlosti, která je tam úplně na prd, ale nebo není tam jako úplně na prd, ale ukazuje vám jako opravdu to, jako tu rychlost, ale hlavně proč je to takhle jako ukázaný, aby vám to dalo nějaký ten feel, jako nějaké té lokomotivy nebo toho vlaku. Co je strašně super, tak deskové hry jsou vlastně jedno velký uživatelský rozhraní. Hrajte deskovky a inspirujte se jimi. Třeba jakože nějaký ty desky hráče,
Tak, to jsou vlastně nějaký jako inventáře nebo prostě nějaký jako detaily vašich jako jednotek nebo vašeho hrdiny právě ve vaší hře. Kde jsme začali research my, nebo vlastně jako já, tak byl jako Legiovlak, což je vlastně pojízdné muzeum Československé obce legionářské, kde vlastně zrekonstruovali jeden z těch vlaků, který jel na Sibiři do Vladivostoku. A tenkrát ti pánové vůbec jako nechápali, proč tam jako jsme tak jako nadšení a všechno si fotíme. A potom jsme právě jakože oslovili i jako na spolupráci, tak jakože jo, vy jste byli jako tady vy, my si vás pamatujeme. Takže jsme se tam jako různě fotili a fotili jsme se tam opravdu právě jako všechno. A právě jsem hledal na internetu, hledal jsem právě jako v knížkách. Můj táta je strašný fanda do historie, takže mě zahltil právě jakože hromadou knížek. Super právě byly i třeba inspirace právě medailema, známkama té doby. Různý tiskoviny, právě bylo i hromada jako nějakých ilustrací přímo jako na tom vlaku. Ti legionáři vlastně měli sebou i jako hromadu umělců, grafiků, takže je tam jako i hodně jako nějakých jako uměleckých artefaktů. Samozřejmě nebojte se i inspirovat u těch hotových jako nevídaných her, jak jsem říkal, nebyl nalézejte znovu kolo. Super jsou tady tyhle tři stránky, kde lidi dávají dohromady ukázky právě jako různých UI. Jsou tam právě i jako videa a je to strašně super. Nejvíc asi používám to interface in-game, doporučuji. První klučky. A jak teda jako začít? Já vám vlastně ukážu, jak jsem postupoval já. Zase, abych si nebral jako všechen ten kredit, já jsem sice jako udělal asi 95% všech celé té UI grafiky v Last in Home, ale zase kecal mi do toho hodně art direktor, za což jsem mu vděčný. Děkuji, Miloši. Moje kolegyně UI designerka Jana. Tak děkuji. Do záznamu. Aha. Jestli si na to budu koukat, jsem zvědavý. Máte moodboard, máte reference, máte vybraný písma, máte rozmyšlenou nějakou barevnou paletu, máte nastudovaný hlavně herní svět. Jak jsem vybíral fonty? Já jsem prostě hledal nějaké jako prvováleční jako fonty nebo písma, nebo co právě, jak jste viděli, tam hromadu nějakých jako časopisů nebo nějakých jako dokumentů a hledal jsem něco jako podobného. Až jsem narazil právě na tenhle plakát jako vlastenecký, který vlastně přímo není jako z toho z Ruska, ale je to právě jako z Ameriky od českého typografa Vojtěcha Preissika, který právě používal na vlastně tady tyhle vlastenecký a náborářský plakáty svůj vlastní font. A tady tenhle font převedl český typograf současný František Štorm do digitální podoby. Takže bylo na snadě prostě vzít nebo si de facto jako koupit jako ten font a použít ho. Ale na druhé straně je hodně jako stylizovaný a do nějakého delšího textu by byl hrozně špatně čitelný. Ale je to právě jako super font na nějaké jako nadpisy. A je právě tím, jak jako de facto ten originál byl vyřezávaný do linoleitu, tak jsou tam vidět ty ostré hrany, tak vlastně i má nějakou jako zajímavou stylizaci, která není tak často vidět. Takže Vojtěch Preissik, František Štorm. Můžu se zeptat? Aha, určitě. U těch písem, jak třeba řešíte pak překlady a třeba čínštinu? Když máte takový font, který asi ty znaky nemá, nebo má? Ne, nemá. V Unrealu, protože Last Train Home je na Unreal Engineu, tak vlastně ten má takovou funkcionalitu, že prostě když změníte jazyk, tak můžete i jako vyměnit font. A právě jakže my tam máme čínštinu, tradiční i zjednodušenou, simplified, a japonštinu, a na to právě používáme takový font, jmenuje se Noto. A je to takový jako standardní font právě pro ty jako exotický, nebo pro nás exotický samozřejmě, exotičtější jako jazyky. A vlastně třeba právě jako Japonci nebo právě jako Číňani nebo tady tyhle jako kultury s obrázkovým písmem, právě těch fontů
moc jako nemají. Takže de facto tady na tyhle jazyky používáme úplně jako jiný fonty. A u nich samozřejmě zase ta typografie funguje jako úplně jinak. A vlastně ještě tady tenhle Prysic font, tak vlastně nemá azbuku. Takže když překládáme do ruštiny, tak vlastně bereme ten font, který používáme na odstavcový tekci, nebo na ty chlebový, nebo to chlebový písmo, nebo to písmo na delší texty. Což je Merriweather normálně z Google disku. To jsem vlastně vybíral jako podle toho the most readable, nebo prostě nejlíp čitelný serifový font, tak mě to prostě vyplivlo pár jako fontů, tak jsem vyzkoušel právě jakože nějakých pár a vyhrál to právě jako Merriweather, který se hodil právě k té době. A šel jsem právě po serifových písmech, protože ty bezserifový naprosto jako ničili právě jako tu atmosféru. A jak jsem vybíral barevnou paletu, tak jsem vlastně si vzal hodně jako těch referencí, protože podle toho herního světa se nedalo moc odpíchnout, protože mi ta de facto grafika je realistická, že není tam moc stylizace. A vlastně se začíná někde jako na podzimu a prostě potom jedete jako do zimy, je tam den a noc, takže nejsou tam nějaký jako jasně daný barevné palety, nebo je jich jako strašně moc. Takže jsem spíš vzal jako nějaký jako ty věci z toho mého researche. A vlastně, když trošku přimohříte oči, tak vám právě jako vypadnou nějak takhle tyhle dvě barvy, které jsem potom začal používat. A vlastně ještě moc nepoužíváme černou, jenom právě jakože na nějaké akcenty a spíš nějakou jako tmavě šedou, aby jsme jako právě podpořili nějaký ten feel nějaké té staroby nebo jako ošuntilosti, kde prostě nikdy nic nebudete mít 100% bílý. Co potom teda používáme tady tu vpravo, tu béžovo světlou, paper white, jak tomu říkáme. A zase nic nebudete mít prostě 100% černý, protože oni legionáři vlastně v těch svých lacích měli i vlastně jako tiskárnu, oni byli strašně jako soběstační. Ale chtěli jsme právě jako podpořit to, že to, co tam jako mají, není prostě jako 100%, je to prostě, rozbíjí se to, ta hra má být trošku jako depresivnější. Tak jsme to právě tím chtěli podpořit. A právě, jak je ta hra jako složitá, tak vlastně se potom neobejdete potom s nějakými berličkami pomocí jako dalších barev. Ale zase na druhou stranu barva jako neřeší všechno, protože nemalá část hráčů má právě jako problémy s vnímáním jako barev. Ale vlastně potom nějaké ty další berličky do nějaké té minimální barevné palety právě jsem vzal jako z nějakých jako dalších dokumentů a právě jako ta oranžová je de facto trošku upravená barva toho té fasády toho vlaku nebo toho Legio vlaku. Potom jsem teda vzal nějaký jako concept art, abych vzal jakože jednu z těch barevných palet nebo nějakých jako nasál nějak jako tu atmosféru. A tohle je jedno prostě jako z prvních nějakých jako návrhů jako toho UI. Takže prostě hodně jako zkoušení, právě hodně zkoušení jako toho fontu, hodně zkoušení právě jako nějakých jako ornamentů, jak budou vypadat právě jako tlačítka a tak dále a tak dále. Samozřejmě předtím bylo hromada jako různých dalších návrhů, které šly prostě jinými směry. Byl tam jako nějaký minimalismus, byl tam jako třeba víc papíru. Ale a kde se tam vzal ten Kafka? Jo, Kafka. To je dobrá otázka, super otázka, děkuju. Já nepoužívám Lorem Ipsum, protože ono to nevypadá jako reálný text, ale používám právě jakože nějaký generátor anglického textu. A mě tam jako baví, že ten, co používám, já si nepamatuju, jak se jmenuje, ale můžete si tam zvolit prostě buď to Shakespeara, což jako je to jako starý text, to už jako není tak jako běžný dneska, ale je tam prostě Kafka nebo Karel Čapek, takže jsem si vzal tady jako Kafku a všude prostě tady na těch placeholderech nebo na těch prvních návrzích, tak prostě narazíte na Franci Kafku a proměnu. A další, tady jsem zkoušel ještě třeba nějaký jako další font, který jsem našel.
zase nějaký návrhy jako nějakých jako slotů, nějaké právě té, nějaké té vizuality jako těch ornamentů, kde tady už jsem si prostě jako řekl, hele, tohle je už moc jako čistý, už to je spíš, ti legionáři spíš jsou jako nějaká jako secese, rádoby secese, a než jako nějaký jako art deco. Takže prostě jako další nějaký zkoušení, jak budou vypadat jako ikonky, jestli půjdeme do nějaký jako jednoduchý čárový grafiky černobílý, nebo jestli to prostě uděláme nějakou jako ilustrací, nebo nějakými jako rendry. A hromada právě jako zkoušení, hromada právě nějakých jako debat právě třeba jako s art direktorem. Už počítám prostě jako tady dopředu, že budete mít vlak plný nějakýho s proměnutím bordelu, tak už prostě počítám s tím, že tam musí být jako někde nějaké jako číslo, takže už hledám i právě jako prostor v tom slotu pro nějaké jako čísla. Věděl jsem, že tam bude hromada zbraní. A zbraně dát do nějakého třeba jako čtvercového slotu, když to jsou prostě dlouhé pušky, tak to je jako něco strašného, takže už od začátku jsme zkoušeli spíš tam dávat jako nějaký obdélníky. A tohle je úplně nejvíc raný návrh hadu do té management části jako toho vlaku, kde jako vidíte, že na první pohled vlastně jako nevidíte, co je možná jako tlačítko, co jako ne, ale to je jako prostě úplně jedno, ale už se tady trošku jako ustanovuje, řekněme, ten styl jako toho pozadíčka nebo těch pozadí, kde jedeme hodně právě jakože velmi jednoduchý ornamenty na krajích, někdy se právě trošku jako přestřelí, když je jako možnost, a ničemu to nevadí, aby se tam dodalo jako trošku šťávy, ale de facto uvnitř jako těch panelů právě simulujeme nějaký jako nedokonalý tisk, takže spíš je to jako, že jako kdybyste vzali jako nějaký koválec a špatně jste tam jako aplikovali barvu a prostě jste jako přejeli jenom přes ten papír. A vlastně je tam z části třeba jako, že nějaký jako jemný jako raster. První seznam vojáků, tady už jako vidíte, že už tady ten tachometr, tak se už jako trošku jako mění. Věděl jsem prostě jenom, že tam bude jako seznam vojáků, že budou mít jako nějaký životy, že budou něco v tom vlaku jako dělat. Ještě jsem vůbec neměl žádný jako herní design, ale tady na tom začátku je to de facto jako úplně jedno. Spíš tady hledáte jako nějakou jako vizualitu. A nemusí to v té hře dávat úplně jako detailní smysl, protože herní designéři teprve jako zkoušejí, co tam vlastně jako bude jako za mechanika a za mechaniky a co bude vlastně zábava. Věděl jsem, že tam budou právě jakož nějaké text eventy, bude to jako příběhová hra, kde bude muset být jako vysvětlený hromadu nějakých jako událostí, takže naší referencí byl třeba právě jako Frostpunk. Takže jsem se koukal, jak to dělali ve Frostpunku, tak jsem udělal jakože něco jako podobného, ale třeba v tom našem rodícím se stylu. My máme ke každému tomu text eventu i jakože nějakou ilustraci od našich koncept artistů a museli jsme ji tam nějak jako dát, což prostě se na tom tak, jako taky iteroval, to tady nemám, tak možná potom to tam mám. Ale vlastně de facto jsme jako skončili na tom, že tam dáme jako nějaký papír, a než aby jsme to tam rvali nějak jako právě jako přes ten tisk. A spíš jsme tady právě jako vypíchli i jako tím, že jsou tady i jako udělaný jemný jako stíny, že to na něčem de facto jako leží. A tím jsem vlastně přidal jako dost velký jako další prvek do toho jako UI. Jak jsem říkal, jako ty pozadíčka, nějaký ten nedokonalý tisk, hromadu ornamentů, nějakou tu barevnou paletu. A vlastně tady ještě neřeším styl ikonek. To jsou pořád ještě nějaké jako placeholder ikonky stažený z internetu. Potom jsem věděl, že každý ten legionář bude mít nějaký jako inventář, nějaké skilly, nějaké schopnosti. A vůbec jsem nevěděl, kolik toho bude mít, jak, co. Prostě jsem se koukl jakože na nějaký hry, co by tam jako mohlo být jako na sobě, nebo jsem se ptal právě třeba jako creative directora, kolik toho tam čeho asi tak jako prostě bude. A nějak jsem to jako nastřelil, aby to právě působilo na ty lidi třeba právě jako v tom týmu, nebo na toho art directora, nebo i třeba na vydavatele, jako už nějaká jako hotová hra.
A samozřejmě tohle je jako sranda, kdy jsem tam našeho kreativ direktora dal do uniformy československých legionářů. Tady je první návrh vlastně toho UI pro ty real-timeové mise, což úplně sranda, že se to až tak moc jako nezměnilo, protože zase na rozdíl od toho managementu, kde jsme museli hodně hledat, jak vlastně co jako zobrazit, protože tam jako je nějakých jako hodně nových mechanik, které v jiných hrách jako nejsou, tak prostě ta real-timeová část, ta real-timeová strategie, no tak se koukneme na Iron Harvest, Company of Heroes a prostě to kopírujeme. Tak jsme to udělali. Ale právě jak jsem říkal, nevymýšlet znovu jako kolo a dali jsme to prostě do toho jako našeho stylu. Co se týče ikonek, to vlastně úplně na začátku jsem tak jako nějak jako neřešil, nebo jsem nějak jako zkoušel, jak to budeme řešit jako ty ikonky, ale až po těchhle prvních návrzích jsem začal hledat i nějaký jako styl pro ty ikonky. Domluvili jsme se, že jelikož nebudeme mít tolik nějakých jako modelů, takže nějaké rendery právě jako modelů byly prostě jako nepřipadaly v úvahu. Potom zase, když jsme to zkoušeli třeba jako nakreslit třeba jako ilustrace, tak jak je těch předmětů jako hodně, byly prostě potom jako malý. Bylo to moc de facto jako moc detailní, splývalo to, zase to potom hrálo jako všema barvama. Tak jsem právě jako zkusil jít nějakým jako dřevoritem, linoritem nebo prostě nějakým jako stylem tady vlastně nějakého toho stínování, který jsem vlastně viděl i na ilustracích toho Legio vlaku, nebo i právě jako z toho písma toho Vojtěcha Preissika. A vlastně jsem si udělal nějaký jako vlastní styl, že jenom rovný řezy, nějaký reliefy nebo právě jakože nějaký rádoby stíny a právě žádný, de facto všechno bude jako jednobarevný a nějaký jako předěly se budou dávat, se budou vyjadřovat jenom nějakou jako pauzou. Takže tady vidíte třeba, jak vznikala ikonka lékárničky. A samozřejmě všechno jsem se snažil dát jako do čtverce nebo právě do nějakého jako pseudoobdelníku. Ikonka nějakého velkého kanónu. Nebo třeba tady právě ikonky jednotlivých vagónů, kdy jsem si udělal prostě nějakou stylizovanější čárovou grafiku a pomocí euritické redukce. Víte, co to je? Kdo to ví, co to je? Nikdo o tom neslyšel? Editická redukce? Super. Tak to jsem se naučil ve škole. Na vysoké škole. Kde je to vlastně nějaký jakože postupný odebírání nějakých jako detailů nebo nějakých jako prostě prvků. Právě se to používá i pro vytváření jako nějakých jako ikon, kdy prostě odebíráte detaily, stylizujete, až vám to prostě zbyde jenom to nejdůležitější, což vlastně tady jsem udělal s tím obrněným vagónem, který je pro ty legionáře docela jako ikonický. Takhle potom vypadá ilustrátor dokument, kde jsou všechny ikonky do Last Train Home. Tady právě jsou potom i nějaké ikonky achievementů, kdy právě, jak jsem říkal, úplně minimální nějaká jako barevná paleta, kde se hodně jde právě jako na tu čitelnost, ale zase se tam dodává jako ta šťáva toho, že nic není jako kulatý, jsou tam jakože jenom jako rovný tahy, je tam přidaný právě jakože nějaký ten relief a tak dále. Příklad místo slibů. Nyní se přesuneme do Adobe Photoshop. Tady vidíte, tomu se říká UI mockup, kdy si vezmete třeba nějakou scénu jako ze hry, necháte tam třeba jako tu existující UI, nebo ho tam právě jako znovu nakreslíte. Tohle je de facto ta čistá herní scéna bez jakýhokoliv UI, kde jsem si to vyfotil právě ve hře. Už jsem měl hotový HUD, jako ten základní, tady tenhle, takže jsem si tam dal jenom photoshopovej soubor, neměl 300 giga, tak jsem si tam hodil už jenom jako PNGčko. Ale právě jsem chtěl dělat nějaké to UI právě toho jednotlivého vazu, kde vidíte, tady tohle všechno je de facto jako jenom Photoshop, vůbec nic
jiného. Takže začínáme u toho panelu, jak jste mohli vidět úplně v těch jako prvních návrzích, kde zase to jde. Vidíte, že tam mám jako strašný bordel. Ale řeknu vám, že nikdo to po vás nebude jako kontrolovat a většinou, co jsem měl právě jako zkušenost, jak s Bohemia Interactive, tak jako s Ashborn Games, tak všichni prostě mají ty PSDčka naprosto jako zabordelný. A já to mám ještě jako pěkný, protože si dovoluju to třeba jakože nějaký části dávat jako do grup, nebo to třeba i obarvuju. Takže tohle je fakt jako špatná user experience, ale právě. Začátek právě nějaký, nějaká jakoby ta špatně nanesená barva. Kde je zase hromada nějakých maličkých nedostatků, všechno je to dělané jako ručně. Není to teda jako ručně jako na papíru a jako skenovaný. To je jenom nějakých pár asetů, který jsem třeba jako zkoušel a skenoval a někdy jako používám, ale jsem si našel a trošku upravil jako jeden brush, který vlastně taky jako velká součást toho vizuálního stylu UI. Potom de facto přidaný tady ty bordry, který vlastně jsou taky jako nějaký prostě trošku jako destruovaný. Je to jako úplně super, když máte trošku jako ten špinavější vizuální styl, protože nemusíte být, zase jsem jako na všechno byl jako sám, takže to byla super výmluva na to, že to nemusí všechno jako lícovat, všechno nemusí být úplně jako rovný a dodá to prostě nějakou jako tu atmosféru. Tak, máme tady jako nějaký jako začátek. Potom jako ukážu, jak je to vlastně jako ten finální produkt, který jsem vypolišoval až někdy jako ke konci vývoje, když jsem měl jako trošku víc času, jak se vám ukázal, že prostě tam dát ještě nějaký ten pátý, jako šestý plán, nějaká iterace. Potom tam dát nějaký jako, kdybychom tady nahoru dali jako nějaký jako nadpis a tam pod tím prostě různé jako sloty těch vojáků, kterých je jako taky jako hromada, každý voják má životy, má morálku, ještě má potom jako staminu. Je to strašně jako složitý a komplexní, takže vy chcete jako nějaký ten nadpis s těma základníma informacemi o tom vagónu, chcete mít nějak jako víc vypíchlý, takže chcete kontrast. Takže dobrý den, pane papír. Takže jsem vlastně použil zase jeden ten velký, řekněme, ten prvek toho UI vizuálního stylu, kdy jsem vzal právě jakože nějaký jako papír a zase jsem ho dal nějak jako na sebe. Tohle bylo na začátku právě jakože nějaká jako pohlednice. Co vám jako doporučím, když děláte tady tyhle papíry, nedávejte tady ve Photoshopu vržený stín, protože to působí strašně, strašně uměle, ale vlastně tady ten stín, vidíte tady zase jako jemný nějaký jako prohnutí, když si dáte nějaký jako prostě starší nebo používaný papír na stůl, tak vidíte tam taky, že prostě tady je ten stín trošku jako větší, nebo se to prostě jako ohýbá, protože je to trošku nad tím stolem. Takže doporučuji tady ty stíny dělat ručně, kdy si prostě tady dáte pokřivit, krásné české slovo, a tady úplně jakože jednoduše, úplně o milimetříky, prostě jenom to a budete potahovat. A někteří mi studenti, když jsem jim tohle jako řekl a zkoušeli to, tak dělali jako tady tohle, jo. Takže zase v klidu. Jo. Dokonce se tomu Photoshopu to ani... Tohle jako samozřejmě přeháním, jo, ale fakt jakože v celém tom jako UI designu dělajte fakt jako detaily detailů, kdy malej posunutí jako o jeden pixel udělá jako strašně velkou parádu. To třeba jenom de facto jako tady je tahle jako čára, jo, že prostě jenom tady jsou jako 3 pixely jako nad tím a je tam krásný jako že prostě nějaký jako hrbolek, který dělá taky jako nějakou parádu.
Takže máme tady nějaký jako velký nadpis, udělaný tím pricingem, pod tím je zase nějaký jako podtrhnutí, zase nějaký jako použití nějakého ornamentu, funkční prvek nastavování topení vpravo, health bar toho vagónu, a vlastně nad tím nějaký jako statusy, co je s ním prostě jako špatně. Super. Potom samozřejmě vlastně tady celý ten spodek je nějaký jako prostě vyměňovatelný nebo tabovatelný. Mění se tam jako obsah, takže tady ten header papírový se k tomu ještě jako strašně hodí, že vlastně celou tu dolní část úplně jako separuje od toho headeru, který je nahoře. Tady tohle bude tlačítko na zavření. Jo, je strašně super, když budete dávat tlačítko na zavření do stejného místa, třeba jako doprava nahoru. Se to nejčastěji dává. To je právě zase kompozice, o tom bychom se taky mohli bavit jako celý podzim, kdy jako naučíte prostě toho hráče, kde tady ty prvky, které jsou prostě pořád jako stejný, což znamená tlačítko continue nebo tlačítko pro zavření, že pořád bude jako na tom stejném místě. Potom tam jsou nějaký sloty pro jednotlivý vojáky. Takže nestačilo to de facto jenom takhle jako rozdělit nějakýma jako panelama, ale jak je to strašně moc jako busy, tak potřebujeme tam ještě nějakou další jako separaci. To znamená, že prostě jak barevnou, i třeba jako kontrastně, tak prostě to ještě jako rozbít ty jednotlivé sekce. Tady je třeba jako prostě problém, že tady tyhle dva panely spolu jako souvisí, jsou na sebe napojený, takže to nemůžeme vyřešit tím, že tam dáme jako ještě jeden panel. A už je to tak jako na hraně, že tady máme jako panel v pozadí, v tom panelu máme jako panel a v tom panelu máme další panel jako slot prostě jako na ty vojáky. Jo. Takže to už je takové jako trošku jako na hraně. Potřebujete tam dát jako nějaký jako kontrast nebo říct tomu hráči, tohle souvisí tady s tímhle. Potom samozřejmě jako ty jednotlivý sloty, tohle už jsou asi ty právě jakože od našich koncept artistů, kde jsem mohl použít i jako nějaký fotky, které už budou jako ve hře a už jsem si mohl hrát na to, že když jsem to ukázal třeba jako týmu, že hej, takhle to bude prostě přesně v té hře vypadat. A ono to skoro jedna ku jedné s nějakými menšími nebo detailními věcmi opravdu potom v té finální hře jako tak jako vypadá. Jo. Tady vidíte nějaký jako nepodělek, že jsem předtím používal nějaké jako fotky nebo ilustrace právě jako z knížek nebo z internetu. Ale právě když jste už prostě třeba jako dál ve vývoji, už víte, jak třeba ty portréty budou jako vypadat, tak je fajn mít to, co nejvíc ten UI mockup blízký, jak to bude vypadat v té jako hře. A vůbec jako nevadí, že potom ty portréty se budou nějak jako opakovat. Nebo jako tady tenhle příklad tady nějakých těch negativních statusů, tak vlastně stačilo zatím jenom právě jakože nějaké jako základní ikonky, kde těch statusů je tam potom na konci jako o hodně jako víc, ale prostě stačí jako jenom jako nahodit, jako kde to bude, jak se to bude prostě chovat, když jich tam prostě bude víc. A potom stejně jako nevyřešíte potom jako všechno, ale je dobrý si nastavit právě nějaký dobrý jako výchozí bod, který potom právě už jako přímo v tom engine budete upravovat. Takže tak, tohle je prostě všechno nafejkovaný Photoshop a můžu vám tady jako ukázat ty jednotlivý asety, co jsem tady plácal a vlastně potom na to pozadí, kdy tady jakože nějaká jako grunge textura, když to prostě tady vidíte, když to dám jako prostě na 100%, a ještě tady dám tomu nějaký jiný ten překrývání, ten překrývací mod, nebo jak se tomu správně říká.
tak vidíte, že kdybych to takhle jako nechal, tak je to jako strašně jako busy a bude to opravdu jako ty hráče prostě jako otravovat. To stejně jako takhle, když to bude, to už je prostě pořád jako moc, ale vidíte jako prostě ten rozdíl, že jako nějaká ta textura tomu dává jakože ještě jako nějakou jako další šťávu úplně v nějakým tom desátým plánu. A co dává tomu ještě víc jako prostě té šťávy je právě tady ta mapa, což vydavatelství 100 plus 1 vydala takovou jako velkou bichli o československých legionářích, kde bylo právě jako hromada nějakých jako kopií map a dobových dokumentů, takže prostě to jsme jako všechno mohli de facto jako použít. Jestli se ptáte na autorská práva, tak Československá obec legionářská byla strašně nadšená, že to používáme, takže to bylo v pohodě. Další prostě vrstva nějakého toho grunge, nějakého toho bordelu, který je vlastně povětšinou právě jako vytvářený tím způsobem, který jsem vám ukazoval tam jako před chvílí. Jo, tady tohle a vlastně nějaký, jako nějaký fleky, nějaký prostě nějaká flekatá zeď nebo něco takového. A tady je vlastně ten jako docela jako nudný panel, kde jsem zase dával zase nějaký jako další vrstvy toho braše. Jak jsem tam dával další bordel. A tady je ten border. A třeba byl jako bordel, nebo na začátku jsem si jako myslel, že bude jako strašně super, že to pozadí bude jako trochu prosvítat a bude za ním vidět trochu ten jako herní svět. Ale zase jako pomocí iterace, ono je to zase úplně něco jiného, když to vidíte takhle jako ve Photoshopu nebo prostě na tomhle jako statickém obrázku, tak to může být jako úplně super, že to je jako prostě prosvítá, ale potom, když se jako ten vlak jako rozjede, tak pořád vám tady na tom pozadí se něco jako děje, něco vás jako rozptiluje a vy tam chcete pracovat, vy se musíte jako soustředit, že ano, tady tenhle voják má jako málo života, a když prostě tady nedám tady toho jednoho doktora sem, tak prostě mi umře, protože má tenhle status. Jakože je to fakt jako komplexní hra, jo? Což zase je jako prostě problém s tou cílovou skupinou, že čím méně toho budeme vysvětlovat, tak tím víc si tu cílovou skupinu odřezáváme. A zase chceme prostě vydělat co nejvíc peněz, že jo? Tak a zase jako to téma těch československých legionářů je zase jako úplně super i z hlediska jako nějaké jako osvěty, nejenom prostě jako české, ale de facto jako celosvětové. Jo, takže prostě jednotlivý přidávání nějakých jako dalších, tohle je prostě úplně jako ten základní jako podklad, jak jsem říkal, vezmete jako nějaký válec a prostě s tím budete jako nějak jako šudlit po celým tom a po celé té ploše. A vám tady můžu ukázat třeba. Ne? Jo. Jo, tak vlastně tohle je z části jako scan právě nějakého papíru, kde jsem dělal prostě nějaké blbosti. Takže tak, máte nějaké otázky k tomuhle, nebo vás něco jako napadá, inspiruje vás to, nudí vás to, uráží vás to? Doufám, že jo. No, to nevím. Nějaké první verze třeba? Jo, ta první verze, to bylo jako docela rychle, jakože třeba, jak jsem ukazoval vlastně ty první návrhy, tak to bylo spíš jako o té mentální přípravě a té o tom jako research, ten trval jako prostě třeba, já nevím, týden a potom jako pokračoval potom jako dál, ale de facto ten první návrh nějaký, tak byl jako den a potom jakože prostě nějaký další varianty jako půl den. Potom, když už máte jako nastavený ten styl, tak to prostě sekáte jak Baťa cvičky, může se to tady říct.
Dobrý. Pardon, jestli to byl blbý vtip. Já se zeptám, jestli i ty panely, jestli to komplexní UIčko, které ta vaše hra má, navrhujete celé ve Photoshopu, který je spíš jako nástroj na ty fine-tuny, na ty detaily, na ty grunge. A nedokážu si představit, že bych jako v tomhle jako navrhoval a iteroval. Ty věci si používáte nějaký jiné tool ještě. Adobe XD a potom jsme jako přemýšleli, že přejdeme na Figmu, ale pak jsme už jako de facto od těch wireframeů jako prostě opouštěli a už bylo de facto jako všechno hotové. Nebo dost obrazovek, který jsme jako už prostě potřebovali, už byly jako hotové a už jsme potom iterovali přímo jako v tom engineu. Ale de facto ta funkční část prostě jsme dělali jako wireframey a v XDčku, Adobe XD. Jo a potom samozřejmě jako na nějaký ty wireframey nebo nějaký jako rychlý návrhy, tak to klidně jsme třeba jako něco rychlého právě jako spláceli ve Photoshopu, když už jsme měli jako nějaký části toho vizuálního stylu, tak jsme prostě jo, takže potřebuju já nevím, jenom tady vlastně tady tohle pozadí, ale chci ho mít jako jenom takhle jako úzký, takže prostě rychle se to tady jako dalo a tohle vlastně tady chci mít prostě, já nevím, jako nějakou jako díru, potom se to tady prostě vyplnit podle obsahu. Dobře, tohle mě teďka jako dostalo v sam Photoshop, ale jako chápete, že prostě byly to nějaké jako hnuso obrázky, jakože fakt jako rychlý koncepty, kde to je ten nový Photoshop, totiž to už možná je ten jako content aware AI, dobře. Jo, ale de facto na začátku vývoje wireframe je potom jako ke konci vývoje už prostě cokoliv. Koláže, fotobeše. Určitě? Tak mě by zajímalo teda, jak je úskalý, když se potom jako přidělává to UIčko z toho PCčka na ty konzole. Jako, co je tam jako největší jako problém potom vlastně toho té konverze tomu? Počítám, že asi jako myš, že? Nějak... Jo, to nejhorší je, že nemáte myš. Může se to jako ofejkovat tím, že máte takzvaný jako free cursor. Oni některé to hry jako dělají, že prostě pomocí té páčky jako šmejdíte po obrazovce, ale většinou se to dělá tak, že já nevím, to bych mohl ukazovat třeba jako na těch slotech, jo, že prostě budete mít nějaký highlightovaný vždycky jako slot a budete tou páčku prostě přepínat jako mezi tím. To třeba jakože jestli bude jako nějaká konzolová verze Last Train Home, tak já na ní jako nechci dělat, protože to by bylo... Záznam. Dobrý. Tak to by bylo jako absolutní peklo právě tady tyhle hry a je, myslím, že je to absolutní peklo převádět tady jako tady tyhle hry na konzole, kde musíte jako řešit právě, že nemáte jako tu myš, že nemáte tolik jakoby tlačítek v tom ovladači. Když si vezmeme třeba jako tu real-time strategii, nemůžete tady kliknout prostě jako dolů a ovládat jako tady tohohle vojáčka. Nemůžete kliknout tady prostě na všechny tady tlačítka. Nemůžete kliknout tady na tyhle tlačítka. Jak to prostě vyvoláte? Jak budete označovat vlastně ty vojáčky v té scéně? Jak budete jim říkat, jako co mají jako zrovna jako dělat. Je tam hromada úskalí, hlavně tady pro tenhle žánr. Je to něco jiného prostě pro FPSka, například když jsme dělali jako Vigor, tak vlastně největší úskalí nebyla ta samotná hra, jakože prostě ten HUD, když se to jako hrálo, nebo prostě ten to herní UI, ale spíš jako právě tam je taková jako základna, vaše jako chajda, kterou se můžete jako vylepšovat, tak vlastně to byl de facto jako největší problém. Zase máte hromadu nějakých tlačítek, hromadu nějakých komodifikátorů a nemůžete na ně použít prostě jako myšku, že pojedete a kliknete. Musíte tím analogovou páčkou klik, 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 klik sem. A zase to udělat tak, aby těch kliků jako nebylo to jako tolik. Jak to jako udělat? A zase to by bylo povídání na měsíc a možná víc.
Ale super otázka, děkuju. Tak ještě jeden malý dotaz, že tam mají responsivitu, jako jestli třeba menší rozlišení monitoru nebo větší rozlišení monitoru, nebo ultra, ultra HD monitor. Se to scaluje prostě jako jednak jedné? Jo. My jsme si vlastně řekli, že největší rozlišení bude 4K, takže prostě nějaký 8K, tam to bude jako trošku prostě rozblurovaný. Ale co se týče nějakých jako širokých nebo ultrawideů, tak vlastně Unreal má ten UMG designer úplně jako super udělaný, že vlastně můžete vždycky říct nějaké části toho UI, že tady tohle budeš, tady tohle se ukotví na levou, na levě okraj obrazovky. A ten okraj je úplně jako jedno, jestli je jako tady, anebo jako tady. Takže vždycky prostě to vaše UI, když prostě budete mít 16:9 monitor, tak bude jako tady, když budete mít prostě nějaký ultrawide, tak bude prostě tady. Jde to, jde vlastně jako o to, kde to UI prostě jako ukotvíte a jak ukočírujete třeba jako nějaký pozadí, který jde prostě jako ze zhora jako dolů. Potom musíte jako řešit právě, aby to pozadí bylo třeba jako nějaký tajlovatelný. Nebo já mám tady vlastně víc obrázků. Jo, tady tohle je super příklad. Že vlastně tohle je už potom nějaká ta nějaký ten UI mockup toho text eventu, kde vlastně vidíte, že je to de facto jako full screen obrazovka. Takže když máte 16:10 monitor, takže je to jako vyšší, tak musíme právě jako řešit, aby se to nějak jako hnusně nerozpláclo to pozadí, tak musíme řešit, aby to bylo jako tajlovatelné, aby to prostě mohlo jít de facto jako do nekonečna. Takže jsou to, není to jakoby tak strašný, když na to myslíte od začátku, kdy to máte prostě v nějakým jako třetím vlákně vašeho mozkového procesoru, vždycky se to dá jako nějak jako zachránit. Ale jako řekli jsme si, že se vykašleme i prostě podle Steamových statistik na nějaký jako obskurní monitory, které jsou třeba jako čtvercový nebo něco takového. To se to tam prostě, myslím, že jsme to udělali jako tak, už je nějaká doba. Takže možná mě jako můžete potom chytit jako za šos, že prostě nahoře a dole nebo prostě vlevo a vpravo budou jako černý pruhy a prostě bude to jako 16:9. Takže podporujeme prostě jako ty nejvíc používaný v dnešní době podle Steamové statistik jako ty rozlišení. A co se jako týče konzolí, tam je to úplně super, protože drtivá většina televizí je prostě jako 16:9 a většinou se nepočítá jako na tom, že si to někdo připojí k nějakému obskurnímu monitoru. Takže super dotaz. Hraje se to ve window modu, že ti hráči si to změní to okno, jak se jim chce, třeba s tím se počítá? No, jako my počítáme jako s window modem, ale nenecháme je si ho jako prostě takhle jako prostě plácat. Je to jako zamčený, to aspect ratio. Můžou si ho upravit v options, ale je to jako zamknutý. Jo, ale jakože tohle jsou právě jako ty edge case, kde prostě hej, chcete si jako rozbít nechcete tu hru hrát jako normální člověk, tak máte smůlu prostě, no. Tohle je jako prostě fakt jako hnusný, ale je to jako tak. Bylo by to hromada netriviální práce kvůli jednomu člověku z 10 000 a to nestojí za to. Jak řešíte teda tu barvoslepost nebo kontrasty, když nepoužíváte černou a bílou tak moc? Jo, super dotaz. Vlastně veškeré prvky, které tam máme jako barevný, tak máme právě nějak originálně odornamentovaný, nebo prostě není to řešený barvou, ale je to řešený tvarem. A nebo jakože prostě nějakým jako fakt jako kontrastem. Že ve Photoshopu je taková super věc, že když budete mít protanopsy, tak to budete vidět takhle. Jo, ale jakože tak zase velký jako rozdíl jako nevidíte. A vlastně lidi s protanopsí hlavně špatně vnímají hlavně jako červený barvy, nebo spíše jako nevidí, nebo kde je někde jako kousek červené, tak to prostě vůbec jako nevidí. Ale
Jak můžete vidět, tak je to všechno v pohodě. Takže spíš hrajeme na tvary a na kontrast. Že když tady prostě jako vidíte tady ten health, morálku a staminu, tak jako vidíte, že je tam jako dostatečný jako kontrast, aby se to dalo rozlišit. Tak jo. Super dotaz. Tak jo. Já s dovolením půjdu dál a klidně se potom ještě ptejte. Jo, a samozřejmě všechno se dělá v RGB, jo, prosím vás. Žádný cmyk. To jsem taky viděl jednou. Poslední věc, a už vás jako nechám, tohle bude jako takový koncový motivační. Jak pracovat s backem? Protože, jak jsem jako říkal, budete hodně jako spolupracovat s tím art directorem, creative directorem, ale i ostatní lidé v celém týmu budou mít názor. A to je dobře, že mají názor. Akorát, že můžete mít prostě hromadu lidí s velmi hromadou rozdílných názorů. A jak jsem říkal, UI art je subjektivní a může být jako řešený může být řešený jako miliony způsobů a vy si musíte jako zvolit ten jeden. A tak jako můžete klidně slyšet takový jako, že prostě zrovna včera na obědě nebo předevčírem na obědě jsem od kolegů, to mě zabijou, když se budou koukat, ahoj. A tak jsem jako slyšel, no jako to naše UI je prostě takový jako veselý, jako že mi to nepřijde vůbec jako depresivní, že je to prostě jako taková jako sepie. A jakože prostě jo, se vám jako nelíbí, ale prostě šli jsme jako tímhle směrem. A je to vlastně jako validní názor a já s tím nic jako neudělám. A nebo můžete jako slyšet tady jako tady tohle. A nebo třeba To jsem mimochodem jako taky slyšel, ale jakože musíte jako počítat jako s tím, že ne všichni dokáží formulovat ten feedback jako prostě jasně. Ještě když je to prostě jako hra a vyvolává jako emoce, když prostě se jim tam něco jako nepodaří a je to jako kvůli UI, tak prostě když jsou to jako choleričtí kolegové, tak prostě mě chtějí jako zabít. Nebo prostě mi jako řeknou, hej, prostě, jo, pobyl jsem se, nebo prostě bylo to jako strašný, jako, jak si to mohl udělat. Ale vy musíte jako ti UI artisti nebo UI designeri zachovat jako klidnou hlavu a musíte se jim jako zeptat, a proč se ti to nelíbilo, proč se ti to stalo? A jako potom musíte, potom další příklad. Potom musíte jako vy sami jako analyzovat, jestli se to stalo jako ještě třeba jako někomu jinému, jestli je to prostě jako nějaký jako validní feedback. Protože podle takhle velmi emočně zabarveným feedbackem, jako tady tenhle, tak se může skrývat i jako cenná informace. Jakože je to jako těžký a můžete se potom mít prostě, já nevím, za roh jako vybračet nebo vykřičet, ale je to nutný. Je to nutný. Další krásná věc. Co tady vidíte? Řekněte to. Prosím? Slunce a koruny. Děkuju. Jo, tak tady jeden z našich testů a Kubo, to nemyslíš vážně, že jsi to tam dal. A proč? No to vypadá jako řitní otvor. A teď to budete vidět do konce svého života. Stejně jako když se kouknete na logo Resident Evil 6, tak když se kouknete na tu šestku pořádně, tak to vypadá, jako kdyby nějaký člověk prováděl orální sex na žirafě. Teďka si to všichni začnete jako hledat. A zničil jsem vám vaši oblíbenou hru, pardon. Ale jakože vždycky někdo někdy jako najde, zvláště tady jako v těch kosočtvercích a hvězdách, vždycky tam všechno prostě jako něco uvidí. Navíc, jakože tady prostě jako ty symboly, pokud to nebudou jako svastiky nebo něco takového, co fakt prostě někoho můžou jako urážet, nebo jsou některé kultury na to jako prostě fakt citliví a si myslím, že i mají na to jako právo, tak prostě třeba zrovna jako, jo, už jste si našli? Ne, dobrý. Tak zrovna jako kosočtverce, tak vlastně jsou spíš jako věcí nějaký jako střední Evropy, nějakých prostě tady jako východního bloku Česka, Slovenska a Polska,
kde prostě, když to ukážete jako Američanovi, prostě jako kosočtvere s čárkou jako prostřed, tak oni řeknou, no a? Ale když to ukážete Polákovi, tak... Jo, a tady žitní otvor měli právě i jakože prostě na nějaké směnce z nějaké banky, tak jsem to prostě jakože se nechal inspirovat a překreslil jsem to. Co je tohle? Super, děkuju. Ne, nemusíte být na mě hodní. Ne, takže to zase ke mně jako prostě přišlo. A prosím tě, proč je tam ten brněnský orloj? A víte, co je sranda? Protože brněnský orloj má být právě jako nábojnice. Nemá to být prostě jako pomůcka. Ale jakože to máte prostě jako zase vždycky, když budete dělat prostě nějaký jako střelivo, kulky, tak vždycky z toho vám prostě vyjde erotický pomůcky. I prostě když budete dělat jako nějaký jako vlajky, tady tohle zase jsou nějaký koncepty pro Aliena. Tak. No tohle je jako svastika, to jsou jako nátkové, tady je prostě další řitní otvor, jo. Takže jakože dejte mi jako cokoliv, já vám v tom najdu jako prostě nějaký sprostý slovo. Naughty, some naughty things. Nevím, jak to říct česky. Hambaté věci, jo, to je to. Děkuju. Takže filtrujte a i když vás prostě jako někdo jako naštve nebo na vás jako prostě někdo skočí, a tak se snažte analyzovat jako jeho problém a snažte se prostě jako doptávat. I třeba, i kdyby ten feedback prostě, hej, já jsem si toho tady prostě jako nevšiml, nebo jakože já si myslím, že tady tohle je blbý, a řeknu to jako úplně v klidu, já si myslím, že tady tohle je jako blbý a myslím si, že by to mělo být jako takhle. Tak pořád se ho prostě jako doptejte, co vlastně jako prostě jako udělal, s čím vlastně měl jako problém a většinou třeba jako, i když jako ty problémy nebo oni přijdou s nějakým jako řešením problému, tak vlastně ten problém třeba jako někde jinde. A samozřejmě jsou vokální minority, kde je prostě neposlouchejte. Vydržte to. Zase je respondent taky, to je důležitý, je respondent vaše cílová skupina. Jestli prostě někdo hraje, nebo jestli někdo jako miluje jenom jako nějaký barevný postapo věci, typu, já nevím, Far Cry New Dawn nebo něco takového. A vy mu prostě ukážete třeba jako, uděláte něco ve stylu jako Disco Elysia, tak vám řekne, že je to hnusný. No jasně, protože se mu to nelíbí ani jako v reálném životě. Zase, názor. Taky je důležitý hlavně s feedbackem jako od týmu, kdy prostě už všichni máte jako autorskou slepotu, kdy už prostě nemáte jako vlastní jako soudnost. Takže vždycky je to jako dobrý taky jako si říct, hej, je to prostě jako opravdu validní vzít maminku, tatínka, jestli to jako teda hrají, jestli to vaše cílová skupina, bratra, přítelkyni, přítele. A ukázat jim to jako tím, třeba právě tím AB testováním, že dáte jim jednu verzi hry nebo druhou verzi hry, kdy něco jako bude. A jak jsem říkal, dejte mi jakoukoliv ikonku nebo nějaký stylizovaný obrázek a já vám tam najdu něco hambatýho. Tak jo, tohle je všechno. Jsem to možná trošku protáhl, ale doufám, že jsem vás nenudil. Já vám moc děkuju za pozornost a kdybyste mě chtěli sledovat na nějakém Twitteru, nebo já nevím, jak se teďka jmenuje, Exco, nebo na Instagramu, kde házím věci o herním průmyslu a o Dungeons and Dragons, mě můžete sledovat. A pokud máte nějaké otázky, střílejte cokoliv. Můžu se zpýtat, jaká byla vaše cesta k tomu, že jste se dostali do nějakého herného studia jako praktický? Pohovor. Ne, takže já jsem vlastně vůbec jako nevěřil, že se dá hrama uživit, protože já jsem jako z malého města, kde vás prostě jako naučkují, že vlastně tě hry, to jako musíš do Ameriky, aby se s tím jako uživil. Ale vlastně potom, když jsem začal pracovat v tom reklamním studiu, jak jsem říkal, tak vlastně jsme šli s naší studentskou hrou, ještě prostě jako absolvent jsem šel do Brna na konferenci Game Access, kde se ukazovaly právě jako studentské hry. A tak jsem tam právě jako viděl jako lidi z 2K, z Bohemia Interactive. A najednou jsem jako viděl, že prostě hej, to jako tady v Brně je ten herní průmysl.
Takže jsem se o to začal jako zajímat. V Brně jsou ještě takové jako sedánky Game Dev Area Meetup, kde se právě schází jako herní vývojáři. Tak jsem tam začal právě jakože prostě ptát a já jsem měl i jako právě na škole nějaký na Masaryčce právě vývoj digitálních her, herní studia, game design a tak dále. Ale jakože vždycky jsem to bral, jo, to je prostě jako koníček, ale právě jakože tady z těchhle třeba kurzů jsem jako znal lidi a už jsem prostě na těch meetupech už určitě někoho jako znal, ti mě představili jako dalším. Jako nebylo to díky tomu, ne že by to byla jako nějaká jako protekce, ale spíš už jsem jako věděl, s čím na ten pohovor mám jako jít. A jakože co, já jsem dělal jako nějaký test, takže spíš jako co mám jako v tom testu prokázat. Takže takhle. Otázka další? Nějaká? Tři, dva, jedna. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost a ať se vám daří a doufám, že vás to bavilo. Díky moc.